Na festivalu vystoupily legendární kapely jako například Škamna s Jaroslavem Bírem, či Jurajheap Revival a František Larry Crofta. Zahrály také skupiny Extáze, Kdo co, Rok a den a další. Koncert ve večerních hodinách zakončilo jamování. Premiérový ročník tohoto rockového koncertu vznikl jako nápad několika kamarádů uspořádat vzpomínkové setkání kapel ze 60. a 70. let. Beatové letokruhy se podařilo zorganizovat i za podpory Domu kultury.